Dobrý den, rád bych vás opět pozval na další ze sérii nedělních kázání, tentokrát s tématem duchovní boj. Jako Česká republika patříme mezi jednu z nejateističtějších zemí světa, přesto jsme národem plným nejrůznějších pověr, náboženských, duchovních a léčitelských proudů. Myslíte, že za obyčejným násilím, lží, nespravedlností může být něco víc, něco, co je skryto našim očím, něco duchovního? Existují andělé a žijí tady s námi na této zemi? A jací jsou? Přemýšleli jste nad tím, jak to, že vám někdo dokáže s jistou přesností říct něco o vašem životě při pohledu do hvězd nebo do karet? Jak je to možné? Kde se ty informace berou? Existuje Satan a jeho říše démonů a nečistých duchů, jak to popisuje Bible? Můžeme se těch věcí bát a můžeme je ignorovat. Ale většina z nás věří, že něco existuje a to něco nás ovlivňuje. Jakým způsobem ale? Zveme vás na tuto neotřelou sérii kázání každou neděli od 10 hodin na naše bohoslužby do klubovny Brno Sever pod Lesnou, okružní 21. Těšíme se na vás. Betánie, církev otevřená Bohu a lidem.